Vítám vás na Pirátském dnu v Lužicích, kde máte možnost obejít 7 stanovišť. Já jsem královna Regína a já jsem vždycky vyslala své mořeplavce, kteří vlastně pluli na různé ostrovy a já jsem si vždycky usmyslela, aby mě něco z toho ostrova přivezli. Takže když ty děti nebo i dospělí obejdou ty stanoviště, tak vlastně mají možnost zjistit, co jsem si vlastně přála z těch ostrovů přivést. Poslední srpnovou sobotu ovládli moře Lužák v Lužicích u Hodonína postavy z příběhu Sedmero moří. 7 stanovišť s originálními úkoly mohli děti i dospělí navštívit a alespoň na chvíli zažít dobrodružství mořeplavců. Naším průvodcem po stanovištích se stal pirát Martin. Pojďme společně s ním nakouknout, jaké úkoly museli děti splnit, aby si vybojovali vytouženou odměnu. Na jakém se nacházíme stanovišti? Nacházíme se na stanovišti u Marka Kóla, kde je úkolem gumičkama sestřelit 5 kousků lodě a potom tady vyrobit papírovou lodičku. Za odměnu děti dostanou perníkovou loďku. Sestřelit gumičkami části lodi, tak to je dost těžký úkol. Stejně jako například projít vyznačenou cestičkou barona Práška pospátku za pomocí zpětného zrcátka. Nebo ve dvojici za vzájemné spolupráce zachytit očkem háček na kostce a společnými silami přemístit kostku z bodu A do bodu B na ostrově Orange. U Sněhulákových ostrovů, kde bylo úkolem vyběhnout nebo seběhnout kopeček na lyžích, pirát Martin odchytil kapitána obce Lužice. Měl jste rád, když jste byl malý, pirátské příběhy? Martine, měl jsem rád pirátské příběhy. Pamatuju si, jak jsem jednu z prvních takových knížek, kterou jsem se zájmem četl, byl Ostrov pokladů a vím, že tam to bylo o těch lodích, o těch námořnicích, o těch pirátech, o hledání pokladů. Samozřejmě jsme jako kluci si různě hráli na piráty a na rybníku jsme dělali různý boj, jak jsem byl mladý, chodili jsme na ryby. Jedním z dalších úkolů bylo trefit vodní pistolí oko nebo ploute v růžové velryby na stanovišti kapitána Chachy. Během celého odpoledne byli k dispozici i převozníci přes moře Lužák. Děti se vyžily nejen pohybově, ale také umělecky na ostrově zvířat. Ondro, co je tady za úkol? Tady se malují zvířátka podle fantazie, protože nás trosečník ztroskotal na pustém ostrově, ale tady zvířátka chybí, takže potom se za to dostane. Zamalované zvířátko se potom dostane odměna. Oddíl vodních skautů v Lužicích srší nápady. Vymyslet tolik originálních úkolů, to chce mít obrovskou fantazii. Vodní skauti se věnují dětem během celého roku a stojí za pořádáním obrovské spousty akcí v Lužicích. Dohromady má přibližně 50 členů a je rozdělen na oddíl mladších a starších dětí. Oficiálně spadají pod největší skautskou organizaci v České republice a věnují se vodnímu skautingu. Loučení s prázdninama, je to novinka v Lužicí? Úplná novinka to není, my jsme vždycky ten poslední prázdninový víkend dělali nějakou akci, bylo tady 10-12 roků závod těch malotraktorů a různých pojízdných vozidel i nevozidel, to organizovali mužáci, byl ten Prkač Cup, minulý rok jsme tady dělali závody koloběžek a různých odrážedel taky i pro děti a letos jsme oslovili vodní skauty a ten Lužák, který teď je po tom tornádu v takové podobě, v jaké dneska je, tak jsme využili pro to účely a jsme rádi, že vodní skauti jsou takový aktivní oddíl tady místní a pojali jsme to i v kombinaci s tou vodou, s těma soutěžema. Bude tady i nějaká benátská noc večer, bude tady nějaká světelná show, bude tady nějaká muzika, takže se pokoušíme takovou novou tradici na tom Lužáku, který projde v nejbližších letech poměrně výraznou proměnou, obměnou a věřím, že výrazně k lepšímu, tak zkoušíme udělat i takovou tradici založit tady na tom Lužáku.